Tak dobrý večer. Dobrý večer, vážení přátelé, vážení spolumajitelé, kolegové, kamarádi, kamarádky. Jsem moc rád, že jste se připojili, že jste tady se mnou, že sdílíte radost z toho, jak se Skyway vyvíjí a že chcete vnímat i ty nejčerstvější zprávy. Takže ještě jednou dobrý večer. Já bych teďka potřeboval trošku zpětnou vazbu, jestli byste mi napsali, že mě vidíte. No, do 17 dní expo, už tady čtu. Vše OK, výborně. Takže vidíte mě, slyšíte mě a vidíte i prezentaci. Jo, to jsou tyhle ty obrázky, co tady teďka překlapávám. Takže výborně. Výborně. Kdyby něco, dejte mi do chatu zprávu. Snažte se, nebo pokud budete chtít, dávejte mi i otázky do chatu, nebo nějaké připomínky, cokoliv. Vy se zatím určitě jste si obsali moje nacionály. Já se jmenuji Milan Trčka. Jsem v projektu od září 2016. Respektive ve společnosti Skyward Community, tenkrát to bylo Skyway Capital, pardon. A od září 2018 jsem regionální kurátor pro Českou republiku a od února 2019 top expert. Tam se mi to trošku spozdilo, protože mě překvapila ta náročnost práce a ta časová náročnost práce a tak dále. Nevadí, to ostatní už jste si obsali nebo ofotili, anebo už to máte. Využívejte cokoliv, využijte e-mail, využívejte Facebook, využívejte naši stránku facebookovou, tam jsou všechny novinky. Občas na to poslám odkaz do skupin, znamená do messengerové skupiny, do WhatsAppové skupiny, když o tomhle mluvím. Já bych moc rád, kdyby nás tam bylo víc na těch skupinách, protože je tady pořád ještě spousta investorů, kteří mě třeba volají a že už 3 roky nebo 4 roky prostě neslyšeli nic, že se o ně, jejich upline, teď mi promiňte za ten výraz, prostě ten, kdo je do toho pozval, do našeho projektu pozval, takže se o ně nestará, nebo že jim nic ne, prostě novinky nezděluje, nebo prostě, že s nima nějakým způsobem nekomunikuje. Takže to je prostě stálý problém, stálá potíž. Takže pokud budeme napojeni, radši bych těch messengerových nebo WhatsAppových skupinkách, samozřejmě, že i e-mailová komunikace funguje, ale tam je to trošku větší potíž, protože není tak jednoduché. Mně e-maily odcházejí skoro celý den, když něco pošlu, takže tady už to je trošku svízelnější. Já se pustím teďka do otázek, tak jak jsem slíbil, už několikrát jsem slíbil, že zodpovím některé otázky, které jsme nestihli zodpovědět na konferenci, které jsme dostali písemně. Takže ještě se podívám do chatu, výborně, výborně. Takže všechno je OK. Takže pojďme na to. Já tam dám možná zatím nějaké jiné obrázky. Třeba tohle. Trošku to stiším. Tak, to je zpravodajství CNN, já to nechám takhle bez zvuku trošku se pohybovat, to video. A pojďme na to. Takže já tady mám první, ne otázku, ale připomínku. To se týká toho, co jsem teďka říkal, posílat e-maily s pozvánkami na webinář dříve. Vy víte, že my máme webináře v pondělí, vždycky v pondělí. A to je trošku jakoby potíž v tom, že na
Aktuální týden se zveřejňuje webináře v pondělí, během dne samozřejmě, tak jak prostě přijdou pracovníci Skyward Community do práce, tak se to tam postupně nandává. A víte, že těch webinářů ve světě, v celosvětovém měřítku je mnoho. Myslím si, že jsou za den minimálně 3 nebo 4. Takže to nějakou dobu trvá. No a pak teprve já to můžu poslat, protože pak teprve já dostanu odkaz na webinář. A to už nestihnu. To už nestihnu mailem většinou. Někdy se snažím, ale ono to stejně přijde pozdě pak k vám. Ale samozřejmě to stíhám Messengerem a WhatsAppem. Takže pokud si zvykneme, že každé pondělí je webinář, tak pak už jenom čekáme na WhatsAppu na link. Zároveň bych chtěl vyzvat vás všechny, abyste ty linky posílali dál do svých struktur, tak aby jsme prostě, aby ty informace ti vaši investoři měli. Zomlám za ten zvuk, za ten hluk. No, další otázka, jestli budou nějaké reklamní materiály, třeba polep na auto. Tak to je otázka úžasná, já jsem moc rád za tuto otázku. Bych tady chtěl ty polepové materiály ukázat. Možná vám ukážu ještě, tak jak to vypadá na autě. Takže takhle třeba z boku vidíte tenhle polep, on to je takhle přes tu fotku dost nekvalitní, protože to je focený proti slunci. No a vzadu na zadním skle je delfínek, jo, to znamená vysokorychlostní modul. Takže budou ještě další, znova budou ještě další polepy, další moduly, já se pokusím prostě zařídit, aby byly všechny dostupné typy, nebo aspoň většina z těch dostupných typů modulů. A musím říct, že to velmi působí, velmi to funguje, protože já to mám i na obou autech, mám to i na X5-ce. A prostě lidi, když takhle třeba mě přijdou vyprovodit třeba z kanceláře, tohle posílení se mi stalo, a já nastupuji do auta, jak si všimnu, a tak se o tom začneme bavit. Jo. To jsou třeba tohle, to byl zrovna prodavač, jo. Takže něco jsem nakupoval většího, takže on se mnou šel k autu, protože se šel podívat na sluníčko a já jsem měl auto zrovna to nebyla prodejna, ale prostě kancelář, prodejní kancelář. Takže lidi na to koukají na to, i když jedou za váma po dálnici nebo prostě po silnici, jedou za váma, vidějí dopravní modul Skyway. Ono, čím víc toho bude jezdit po silnicích, tak to je přece naše společná firma, jsou to naše společné investice, čím víc investic bude, čím víc investorů bude, jednak z toho jsou bonusy samozřejmě, když přijdou k vám do struktury, ale hlavně prostě a za další prostě čím větší investice, tím rychleji půjdeme na trh, tím rychleji se dokončí to, co se má dokončit, to znamená v šarže, inovativní centrum a tak dále, vysokorychlostní doprava. Takže to všechno spolu souvisí. Stejně tak, jako jak krásně pracujete s Facebookem, to jsem moc rád. Opravdu jsem moc rád, jak to prostě letí světem přes ten Facebook, letí Českou republikou. Dneska už to je o tom, že opravdu to berou lidi vážně. Takže pokud uvidějí takovýhle dopravní modul, nebo takovýhle prostě dopravní modul, tak jsou minimálně zvědaví, ale když ho uvidějí dvakrát, třikrát, pak vy je oslovíte někde, kdekoliv, to víte, co někdo zasadí, někdo sklidí, to prostě tak funguje. Vy zasadíte tím, že to uvidí někdo na vašem autě, někdo sklidí, ale ono se vám to vrátí naopak. Tamhle někdo zasadí jiný, uvidí to na jiném autě a vy sklidíte, jo? Takže prostě tohle to funguje, takže dávejte to tam,
kupujte si to, pošlete mi objednávky, samozřejmě, že bych nejradši, když jich bude 10. Ono to stojí 20. Ono to stojí 20. Takže za 200 10 kusů a vy to můžete prostě distribuovat do svých sítí nebo prostě cokoliv. Tohle to je ta 20 je výrobní cena, jo? Takže prostě a musím říct, že to mám na expedice, to mám minimálně 2 roky a prostě přes všechny myčky a prostě to funguje, je to zevně nalepený, takže nepoškodí to auto, nepoškodí to samozřejmě lak, je to na skle, takže to je odpověď na jednu z otázek. A tam pustím něco dalšího. Vypnu zvuk. Takže odpověď na další otázku. Reklamní materiály. A třetí otázka, další otázka je Expo. Bude se vystavovat samozřejmě. Já si myslím, že ta odpověď už je prostě daná. Moje odpověď je nadbytečná. Máme tam expozici, všichni to víte. Nedaleko od naší expozice, myslím, že to je 6 kilometrů, je inovativní centrum, takže je to krásné spojení, protože pokud tam přijde někdo, kdo bude mít zájem, já se těším, že tam budu doprovázet nějaké české významné osobnosti a doprovodím je samozřejmě buď kvedlovou dopravou nebo taxikem do našeho inovativního centra, kde si to mohou prostě vyzkoušet. Já mezi tím pustím další. To jsou zpravodajství z různých televizí. Tohle to je zrovna televize australská, takže tak, jak jsem to už avizoval, tak teďka pouštím, jak to vypadá mezi tím, než odpovím na otázky. No, další otázka, spíš připomínka nebo očekávání. Co očekáváte od vlastní investice do Skyway, to tam padlo. Takže přestat být součástí takzvaného krysího závodu, to jsou asi tyto myšlení tak, že prostě vyděláváme, protože nám ty složenky, složenka práce, žít lidsky a více s přírodou. Jsme všichni spolumajitelé technologie, takže žít na úrovni, podtrhuju souhlasím samozřejmě. Další otázka, kdy přibližně bude zahájen obchod s akciemi? No tak to je otázka ne nová samozřejmě, tu otázku všichni známe, všichni jsme ji několikrát položili, někteří z nás na ní už i odpovídali někomu z vašich struktur. Kdy přibližně bude zájem obchod s akciemi. To je, víte co, já nevím, jestli tady dneska na to mám graf, který někdy používám, těch grafů je víc, ale jo, tady mám, je to někde zatím. Takže tady vidíte, co se děje, jak to vypadá, jak se to odvíjí, pardon. Aha. Jasně, tak to jsem. Troška, že tady nemám jiný graf, ale koukám. Ne, nemám. Nemám, tak zůstane u tohle. Takže tady vidíte, že to je graf v souvislosti s vývojem žetonu, s vývojem našich SVG tokenů. A my jsme teďka v předprodeji. My jsme tady ten červený ovál a ta svislá červená přímka, to je vlastně současné období, kdy vstupujeme a ten ovál představuje období, kdy vstupujeme na dopravní trh. A víte co, já vám nemůžu říct datum, asi nikdo, asi ani pan Junický, nikdo nám nemůže říct datum, i když pan Junický už si troufnul odhadnout, a k tomu se chvilku dostanu, nebo to bude výsledek mé odpovědi, ale já bych to chtěl uvíct tím, co jsem teďka začal. Takže potřebujeme vstoupit na dopravní trh.
Tady bych chtěl říct, že je celkem neúplně jedno, ale my vstupujeme na dopravní trh s nákladní osobní dopravou. Zatím nevstupujeme na dopravní trh s vysokorychlostní dopravou. A o nákladní, konkrétně o kontejnerovou dopravu, je obrovský zájem. O tom jsme mluvili už několikrát. Takže my nepotřebujeme čekat na konec 15. etapy, až se zprovozní a certifikuje vysokorychlostní doprava. Protože už budeme na trhu v té době. A co to znamená být na trhu? Být na trhu znamená, že máme zisky z projektu, že máme nové kontrakty, že se podepisují prostě nové smlouvy, tak jak to vidíte tady na tom grafu. A ta modrá křivka nám ukazuje, jak bude stoupat hodnota našich akcí nebo našich podílů. A to všechno, co jsem řekl dohromady, prostě přímo souvisí s tím, kdy bude zájem obchod s akciemi. No. Obchod s akciemi, ještě abych byl úplně přesný, vy vidíte tady vývoj žetonu, vidíte tam dole STO, to znamená Security Token Offering. To je okamžik, kdy vstupujeme na elektronickou burzu. Není úplně jasné, jestli vůbec budeme vstupovat na IPO, to znamená na fiat burzu. Možná někdy. V budoucnosti třeba ano, ale pro nás je důležitý vstup na trh přes digitální platformu. Tak jako většina firm dneska, my se 100% orientujeme. Většina firm se přeorientovává do toho digitálního prostředí. A my se 100% orientujeme dneska už do digitálního prostředí. To znamená, že veškeré obchody se můžou odehrávat a budou s drtivou pravděpodobností budou odehrávat přes STO burzu, přes elektronickou burzu. To znamená, naše podíly změníte za SVG tokeny, když to zjednoduším, hrubě zjednoduším, ty prodáte. Nebo naopak nakoupíte SVG tokeny a vyměníte je za naše podíly. Takže to je odpověď na pátou otázku. Předpokládaný vstup na jak často se vyplácí dividendy? Dividendy se vyplácí jednou ročně. Já tam někdy ukazuju takový přepočet na měsíční příjem, protože nás všechny hodně zajímá měsíční příjem. Takže to ale neznamená, že se dividendy vyplácejí měsíčně. Ono takhle, některé firmy můžou vyplácet dividendy čtvrtletně, ale většinou se vyplácejí jednou ročně. Takže tak, jak vám to přijde, jak vám přijde dividenda třeba do vašeho kabinetu, tak si to můžete uvolňovat prostě měsíčně pro svou potřebu, jak vám to prostě umožní vaše situace. Přibližná cena jedné akcie. Tak to je otázka úžasná. Na to jsem už tady odpovídal, já nevím kolikrát, hodněkrát, ale nicméně nedávno jsem odpovídal už velmi zainteresovaně, nebo respektive velmi relevantně, protože, jak víte, pan Anatol Junický se vyjádřil v tom svém posledním videu asi tak, že, já už tohleto tady opustím, my jsme to pouštěli kolem dokola víckrát, mockrát. Takže tam dám zatím třeba tenhle obrázek. No. Řeknu to stručně. Pan Anatol Junický se poprvé vyjádřil hrubě k termínu a mluvil o tom, že do 5 let bude hodnota naší firmy přes 500 miliard dolarů, což znamená, že každá jednotlivá akcie nebo každý jednotlivý podíl na firmě bude mít hodnotu víc než 1 dolar.
A to už si, to ostatní už si prostě domyslete, tak jak kolik máte podílu nakoupených, kolik si ještě nakoupíte a hlavně, jaký bude výsledek. No, za 5 let, do 5 let, takhle. On říkal za 5 let, ale on mluvil o tom, že minimálně 500 miliard dolarů. A to už vlastně, už i to číslo překračuje tu hodnotu. Jeden podíl rovná se 1 dolar, je to asi 1,1 dolar. To, nebo 1 dolar a 10 centů. Takže asi takhle, takže řekněme nejpozději do 5 let. A takže to byla cena jedné akcie. Bude výhodnější prodávat akcie nebo čekat na dividendy? Úžasná otázka. Samozřejmě, že to je na každém z vás, na zvážení každého z vás. To evidentně prostě mnoho investorů mi volá, kdy už to bude, kdy to bude moct prodat, protože jim hoří, já nevím, střecha nad hlavou, myslím obrazně, potřebuji upravit střechu na baráku, nebo já nevím. Takže potřebuji hotovost. Nicméně, já vím, že to jde bez Skyway, nebo oni vědí, že to jde bez Skyway. A potom, až uvidí, že každý den znamená nárůst, tak si my všichni, včetně mě, moc rozmyslíme něco prodávat. Protože já to dneska prodám a za týden to může mít klidně dvojnásobnou hodnotu. Jo? Jestli mě rozumíte, to je odpověď na to, jestli prodávat anebo čekat na dividendy. Samozřejmě, že když přijdou dividendy, tak ten majetek mi tam zůstává. Prostě když utratím dividendy, tak to mi nic neubírá z toho majetku, z toho počtu akcí, nebo prostě z toho majetku, který mám, kterým se podílím na společnosti Skyway. Takže to byla další otázka. Očekávám úžasné věci, hlavně vyřešení dopravy a v legraci řečeno dřívější důchod a snad zajištění rodiny, výborně, tak to snad to jsem trošku odpověděl už před chvilkou. Já na to vám ještě ukážu nějakou tabulku, grafy, možná na konci, jak to vyjde. Moje očekávání, potkám se s dobrými lidmi, výborně, tak to je krásná věta. Nejčerstvější novinky, jo, to byla otázka. Konkrétní termín ukončení 15. etapy a co bude dál. Tak já jsem o tom trošku mluvil. Vy víte, že a dneska budu mluvit v souvislosti s novinkami o tom, že v roce 2022 by se měl dokončit první komerční projekt, velmi významný první komerční projekt. Nicméně, to, o čem jsem mluvil, o těch dividendách, já vám to tam taky ještě dám v té tabulce trošku přepočítané, trošku vám přiblížím, co to vlastně jsou dividendy, nebo jak se to hrubě počítá. Je to prostě nějaký procento z vašeho majetku, které se každý rok vyplácí. A ten, a to je vlastně ten dřívější důchod, tak jak tady píše jeden investor. Jo, já jsem se vrátil k jiné otázce. Konkrétní termín ukončení 15. etapy a co bude dál. Takže ta 15. etapa, já už jsem o tom mluvil, bude ukončena v souvislosti s vysokorychlostní dopravou. A co bude dál? To znamená, že ale my nečekáme na konec 15. etapy. My čekáme na komerční projekty. Protože komerční projekty nám otevřou další cestu, nám otevřou cestu do celého světa. Ty první komerční projekty. A vy víte, že ten zájem je obrovský, taky dneska o tom budu mluvit, kdybych zapomněl, tak už to řeknu teďka. Prostě už snad není země na světě, která by neslyšela o Skyway, která by už nezavnímala, není kout na světě, do které by se nedostala informace o Skyway. Takže to všechno bude mít velmi významný vliv na to, aby rostly naše dividendy, aby rostl náš majetek, aby se zhodnocoval náš majetek a tak dále. A co bude dál? Takže ta 15. etapa, jak jsem říkal, může skončit, já nevím, za
řekněme, 2-3 roky. Nicméně například financování našeho projektu už může skončit podstatně dřív. No prostě jakmile dojde k samofinancování, to znamená první významné projekty nastartují zájem, další zájem nebo další poptávku a ta další poptávka sebou přinese 100% financování třeba, jo? Nebo 150% financování. To teďka těžko se odhaduje, to jenom dávám příklady. Teďka třeba už k částečnému financování dochází, což samozřejmě se bude nějakým způsobem vyvíjet. Tak a vývoj aktuálních zakázek, výborně, tak to jsme už taky probrali, ale to spíš na minulých webinářích. A já jsem teďka tady načrtnul, nastínil, já pak se k tomu dostanu ještě jednou. Perspektiva to je, já jsem si byl trošku na čas taky. Perspektiva je těžko popsatelná, protože upřímně řečeno, nikdo z nás si neumí domyslet ani v těch nejbujnějších snech, co to znamená mít podíl na společnosti, která má 50% dopravního trhu. A to je číslo, které prostě přijde za 10 let. To jsou ambice, které máme na této planetě do 10 let. Takže nikdo to nedokáže zkalkulovat. Já nevím, asi my jsme dlouho počítali, kolik je na světě automobilek, ale automobilový průmysl to je jenom část dopravy, část toho celého biznesu. A zkuste si sečíst Mercedes, BMW, já nevím, Toyota, zkuste si to sečíst. Jenom část toho dopravního trhu vydělit 50% nebo vydělit dvěma a potom si, nebo se kouknout, jaký tam chodí dividendy, jo, jaký se tam vyplácejí dividendy v těch společnostech. Tak si to sečtěte, tak si to někde regulujte. Máme tady, koukal jsem, šikovné investorky, konkrétně jednu investorku, která je na tohle moc šikovná a věřím, že už mi to příště, až se uvidíme, řekne. protože to jsou zajímavé věci. Takže víte co, my jsme třeba řekněme, já teď řeknu něco, co se mně samotnému nelíbí. Řekněme, že jsme dlouho čekali. Jo? Řekněme, že jsme třeba někdo z nás 5 let čekali. Pro mě to teda v žádném případě není dlouho, protože když to srovnám s čímkoliv, já nevím, já už jsem to tady taky mluvil o tom několikrát, třeba s vývojem nového osobního automobilu, tak prostě to je krátká, velmi, velmi, velmi krátká doba, nebo s vývojem maglevu, magneticko-levitujícího systému přes 50 let a tak dále, s vývojem, já nevím, Airbusu 12 let, ten poslední model. Našich 5 let je prostě úžasná rychlost, ale ta úžasná rychlost se teďka bude nabírat obrátky, protože my máme hotovo, my máme připraveno na trh. My máme kromě vysokorychlostního modulu, jak jsem říkal, máme připraveno na trh a certifikované. Dneska o tom budu mluvit. Velmi významná novinka. Takže teďka to začne nabírat obrátky, hlavně po Expo 2020, po letošním Expo 2020, upřesňuju. A potom ta perspektiva, ta prostě je nekonečná. To prostě nikdo z nás si opravdu neumí představit. No a poslední otázka. Další možnosti investování v rámci komerčních projektů. A to je ono. Prostě až nám začnou chodit dividendy, až se prostě dostaneme do té situace, kde už to nestačíme utratit, prostě kde nám to prostě zaplatí ty složenky, tak ten zbytek můžeme investovat dál do adresných projektů. Jak víte, pan Minický se vyjádřil v jednom svém videu, teďka čerstvém, nebo čerstvějším letošním videu, se vyjádřil asi v tom smyslu, že my bychom chtěli mít alespoň 50% těch projektů, aby bylo našich. Takže nejenom, že se budeme podílet na všech projektech,
naší technologií, to znamená minimálně 20%, ale budeme moct si zainvestovat prostě projekty, které půjdou na trh třeba v těch chudších zemích, já nevím, Indii, v Latinské Americe a tak dále a tak dále. To se netýká samozřejmě Emirátů, tam to je ta situace úplně jiná, tam zatím investovat nebudeme, protože oni si to financují sami. Tak, to byla poslední otázka, já se omlouvám, takže teď jsem tam měl takovou předehru, to znamená, to všechno souvisí u tohohle, rád tady zůstávám nebo informuji vás o tom, že dneska, ale už jsem to tady měl několikrát tyhle obrázky, vidíte světový tisk, média, který píší o nás, je jich mnoho, neustále to přibývá, tohle to jsou video vysílání v různých televizích. Další v korejských médiích, já to neumím ani vyslovit, Chosun Bis, píšel článek o dopravě Skyway. Tady jsem vyznačil tu poslední větu, budeme postupovat kupředu nejen ve Spojených arabských emirátech, ale také v dalších regionech Blízkého východu a Asie, jako je Indie a Pakistán, kde populace rychle roste. To všechno jsou to všechno je naše perspektiva, to jsou všechno naše trhy. Takže nás čeká obrovské věci nás čekají. A teď tady jsem si vyznačil nebo zvýraznil jednu větu tady vpravo nahoře, to je z izraelských obchodních novin Globes, ale to, co budu číst, není z těch novin, ale z našich zpravodajských médií, myslím z kabinetu nebo z RSV Systems, z kabinetu RSV Systems, tam píšou, protože není pochyb o tom, že na Zemi nezůstalo místo, kde by o řetězové, pardon, tady je chyba, ty překlady, než to, o strunné dopravě neslyšeli. Není divu, že nejnovější zprávy o našem projektu se aktivně diskutují v zemích sousedících se Arabskými Emiráty, jako v izraelských obchodních novinách Globex, tak jak jsem to už avizoval. A pokud byste si to přečetli, ten článek, já jsem ho posílal právě do skupin, do WhatsAppové skupiny, do messengerové skupiny, tak vidíte, to třeba tady ta poslední věta, že o projekt projevují zájem také USA a Kanada a již v roce 1924 může být dokončena výstavba prvního adresného projektu, tedy adresného nebo komerčního projektu ve Spojených arabských emirátech. Tak to je naše perspektiva a o tom je právě ta otázka, kdy budou dividendy, kdy a jakou hodnotu budou mít naše akcie a tak dále. To je jenom a jenom o tom. No teďka tady mám informaci z našeho kabinetu, myslím, že to je z našeho kabinetu, není to z RSV, že před 2 lety v tento den úspěšně dokončil Unicar U431/1 zkoušky v Ekotechnoparku a byl odeslán do certifikační centra v Šarže. Od té doby ujel tropický Unicar, tak jsem to neopravil ten překlad, v Šarže stovky kilometrů a na první zkušební trati centra. Testovali ho desítky cestujících, včetně novinářů z několika mezinárodních publikací, například Kalei Times, National a podobně. No a proč o tom mluvím? Protože technologie strunné dopravní infrastruktury je certifikována. Máme certifikační protokol, tady ho jenom na chvilku ukážu a pak ukážu ještě jednou, protože chci přečíst, co všechno je certifikováno. Je to certifikát shody, potvrzující bezpečnost inovativních řešení dopravní infrastruktury, včetně struktury koleje, iPodu, to je název našich dopravních modulů, který se používá ve Spojených arabských emirátech. Pak máme certifikované kotevní podpěry, osobní stanice, čerpací stanice je takový neúplně výstižný název, protože my tam nic nečerpáme, ale prostě stanice, včetně velínu a,
a servisních středisek. Takže, pardon, ještě tady jsem zapomněl, teď se omlouvám. A mezilehlé podpěry. Ano. Takže takhle. Takže tohle je certifikováno, je to certifikováno certifikačním orgánem TÜV Thüringen. Vidíte, že, nebo už jste to viděli, já to ukážu teďka znova, vidíte, že ten certifikát schody je adresován na certifikační centrum Šarže, to znamená, že je to certifikováno v podmínkách Spojených arabských emirátů, to znamená, že jsme připraveni na vstup do regionu subtropických pásem. Tak. Takže tolik k jedné velmi zásadní novince, tak další přiblížení se k tomu, abychom začali obchodovat, aby došlo k obchodování s našimi podíly. A jak víte, tak aby jsme vstoupili na ten trh, na ten finanční trh, tak je potřeba, aby to mělo nějakou hodnotu, která bude samozřejmě nesnatelně lepší než ta, za kterou jsme to koupili. A teďka pojďme si ještě připomenout, že ta velká cesta po Emirátech byla prodloužena, nebo ta nominace na tuhle cestu byla prodloužena do 15. září. Já to tady jenom velmi rychle přejedu. Takže bronzová úroveň, ta je asi pro nás velmi důležitá. Já si myslím, že jich tu splnilo velká řada investorů a ta nás opravňuje, nebo budeme mít přístup k omezené investiční nabídce Expo Limited se zvýšeným diskontem. Podrobné podmínky budou k dispozici později. No a pak tady jsou je stříbrná úroveň a zlatá úroveň. Máte to popsáno v kabinetech. Nechci to tady tak úplně všechno jmenovat. Pak je tam ještě odměna pro top 20 účastníků. No a všechny ty zájezdy budou samozřejmě organizovány v skupinkách, bude tam zadarmo hotel, několik dní pobyt, bude tam zadarmo i cesty po Šarže. No, ale jak jsem říkal, nechci to. Tady máte ty body všechny vyjmenované. Takže samozřejmě tam setkání s panem Anatolem Junickým, návštěva ekodomu, návštěva uzavřené akce pro partnery Skyward Community, ubytování 5 nocí, co se týče té zlaté úrovně, suvenýry, speciálně vytvořená fotokniha, profesionální video a tak dále. A tady ještě 500 dolarů jako kompenzace za letenku. Samozřejmě vstupenka na expo a prohlídka centra testování certifikací technologie v Šarže. No, takže jsem to přece jenom vyjmenoval, ale pojďme dál. No a je tady velmi, velmi zajímavá nabídka, na které jsme pracovali, respektive František Solar a ředitele. A, no tak víceméně všichni jsme na tom pracovali, aby jsme to prosadili. Je to nabídka s diskontem 1:90, takže velmi, velmi zajímavá nabídka. Můžete to využít. Je to teda, počkejte, já to ještě vrátím zpátky. Je to teda do pozítřka, to znamená do 15. včetně. Pozor, když se píše 23:55, tak to není do půlnoci našeho času, ale je to do půlnoci moskevského času. To znamená, našeho času je to 22:55, jo, to znamená do 11, to je za 5 minut 11. Takže to je potřeba si uvědomit. Je potřeba to pustit do sítí, protože dneska ten zájem o to byl obrovský, ten zájem byl, víte, že se tam
že se tam zapisovali lidi, prostě dávali se na to objednávky, takže i proto, aby se uspokojil ten zájem, tak se to teďka otevřelo. Taky se to otevřelo samozřejmě v souvislosti s Expem. No a takže ta tvář budoucnosti v českém překladu je s diskontem 1:90. Je to $5,000. Tady byly opět prodlouženy, jenom pro tuhle akci, pro tuhle krátkou akci byly prodlouženy splátky na 10 měsíců po $500 a nebo jednorázově $5,000. Můžete investovat kolikrát chcete do středy, takže není to omezeno a je to velmi... Já když jsem to poslal do skupiny, tak tam prostě jsem zaznamenal jásot. Takže jsem moc rád, že to má úspěch, že to má odezvu a že už dneska prostě absolvuju spoustu telefonátů a vysvětlu a ty investice se začínají odehrávat. Takže máte to, nechci tady popisovat, trošku znovu popsal, to už stačí. Máte to v kabinetech, přesný popis a zrovna tady mám zítra jednoho investora, dalšího mám pak v Praze ve středu, který s tím chce jenom poradit, pomoct. Takže a další, jak říkám, mi volají. Ta akce, která byla spuštěna loni na tenhle ten program Tváře budoucnosti, tam měla obrovský úspěch a prostě ty investiční aktivity vyrostly několikanásobně a já jsem moc rád, že dneska už jsme zase o krok blíž k tomu finále nebo finále k tomu úspěchu, takže dneska předpokládám, že bude ten zájem ještě větší. Já jsem slíbil tabulku, pojďme se na ní podívat. Takže když budete investovat 1:90, $5,000, je to nějakých 115 tisíc korun, třeba já jsem tam nechal kurz 23, 1:23 a dostanete 450 tisíc podílů. Což znamená nominální hodnotu majetku 10 milionů korun. Já bych byl moc rád, kdybyste se to opravdu uvědomili, zavnímali, že 10 milionů korun. V současné době je to maximálně 5 let čekání. Ale prostě získat 10 milionů korun za 115 tisíc korun prostě za 5 let, to je prostě něco úžasného. Samozřejmě, když si dáte dva balíčky, tak je to dvojnásobek, to znamená za 230 tisíc korun, máte 900 tisíc podílů, což je 20 milionů korun. A pojďme se podívat ještě, jak by se odvíjely dividendy, jak se můžou odvíjet dividendy třeba do těch 5 let. Takže z tohohle majetku roční dividenda je 310 tisíc korun z 5000ového balíčku. Měsíční dividenda je teda tím pádem 25 tisíc korun a pokud bychom si investovali dva balíčky, tak to je 621 tisíc korun roční dividenda, pokud ta dividenda bude 3%, což se s největší jako pravděpodobností bude takhle odehrávat. Většina firm to takhle jako mezi těmi 2 až 6% vyplácí dividendy. Takže potom to je 51 tisíc měsíčně. To už je velmi zajímavá renta, nebo jak jsem tady někde četl v těch otázkách, velmi zajímavý důchod. A nebo žít lidsky a více s přírodou a konec krysího závodu, jak tady někdo píše. No, takže pojďme na expo. Už jsem o něj trošku mluvil. Já bych chtěl říct, že my jsme se naposled viděli všichni na Ecofestu v září 2018, respektive no, to je tady chyba. To se omlouvám. Prostě v roce 2018.
jsme se viděli naposledy, přičemž to bylo v Marina Gorce. Dneska se uvidíme, ale ne tak úplně najednou, prostě v rámci Expa, výstavy Expo 2020 se uvidíme v Emirátech. Tak, jak se to tam staví, tak tady máte nějaké snímky, tak to bude vypadat ve finále. To, co už je postaveno, vidíte teďka tady. Expo vypadá takhle, aspoň jeden z pavilonů, takže tam se všichni těšíme, tam se třeba uvidíme, tam se uvidíme s panem Anatolijem Junickým a to je to, co nás letos čeká, na co čekáme všichni netrpělivě už od loňského roku, respektive od roku 2018, teda, tak jak jsem to avizoval. No, takže něco ještě ze slov pana Anatolia Junického. Máme komerčně atraktivní produkt, kterým si můžeme být na 100% jistí. Vytvořili jsme hlavní balíček projektů, na kterých již pracujeme. Tyto projekty jsme vybrali ze širšího seznamu na základě ziskovosti a vyhlídek. A to další jste si přečetli. Tohle to byla zdravice k novému roku od pana Anatolia Junického. Já jsem to schválně vytáhl a dal jsem to sem, protože to jsou aktuální slova. Dnes jsme, tady vidíte v tom třetí bodě, dnes jsme připraveni zahájit prodej strunové dopravy v několika regionech planety. A řetězová doprava má jedinečnou sadu funkcí, které mohou zachránit miliony lidí před smrtí na silnicích a miliony kilometrů přírodní krajiny před vyhnutím pod asfaltem. A ten první bod, dnes neexistují žádná řešení, která by mohla zcela eliminovat problémy pozemní dopravy. Takže to je ta poslední věta, kterou jsem chtěl končit. Nemáme konkurenci, neexistují, znovu opakuju, neexistují žádná řešení. Tak, jak to vidíte ve zprávě OSN, když si vygooglujete SDG, taky máte hned na prvním řádku tu sbírku materiálu a na straně 100, od strany 100 se dočtete o Skyway. A to je to poslední, pardon, předposlední, o čem jsem chtěl mluvit, ještě to nejdůležitější. Já se tady musím, jo. Nebo nejdůležitější. Ještě jedna důležitá zpráva informace, to je náš audit. Audit za rok 2020. Víte, že ten audit se zpracovává zhruba půl roku, do pololetí. Audit nám vyšel, pokud budeme mluvit, tohle je poslední stránka auditu, tak je to 81 milionů, to znamená základní kapitál, nebo celkový vlastní kapitál 81 milionů. Víte, že loni to bylo necelých 70 a předloni to bylo 45 a předloni, na konci roku 2017, to bylo 25 milionů. Takže vidíte, že jsme připraveni na cokoliv, jsme připraveni i na vstup na jakoukoliv burzu, protože ten audit tomu odpovídá. Zatím tomu neodpovídá naše tržní hodnota, což se odvíjí právě od těch adresních nebo respektive komerčních projektů. Dokud nebudou, nerozestavíme, minimálně nerozestavíme a nedokončíme některé adresné projekty, tak nevidím důvod vstupu na finanční trh, respektive nevidím důvod, proč, takhle jsem to chtěl říct, se omlouvám, nevidím důvod, proč prodávat své akcie nebo své podíly, protože pak teprve to začne stoupat. Pak teprve tak, jak svět zavnímává postupně, respektive celý svět už zavnímal, tak jak jsem to četl před chvilkou, celý svět už ví o Skyway, zatím o něm jenom ví, napětě očekává, ale jakmile to začne jezdit, jakmile se začne stavět, tak už to bude, ta situace bude úplně jiná a ta
ta pozice našich akcí nebo respektive hodnota naší firmy bude úplně jiná. Takže podívám se na hodiny, výborně. Vždycky slibuju, že to nebude dlouhé, že to nebude na celou hodinu. Dneska se mi to podařilo, takže moc vás zdravím. Já se podívám ještě do chatu. Díky dobrou, proto jsou akcie nejlepší, co znám. Ano, super. Já myslím, že akcie přijdou peníze do banky. No to si samozřejmě může přeposlat do banky. To už je další věc. Takže já se loučím s vámi, se všemi, loučím se i s těmi, kteří, s tou drtivou většinou, kteří prostě to sledují ze záznamu. Přeji krásný večer, přeji moc šťastných chvil se Skyway, moc šťastných chvil, když myslíte na Skyway, když v podstatě i těmi myšlenkami to podporujete, protože i těmi myšlenkami to roste, tak jako na to myslí minimálně 500 000 investorů z celého světa, jak lobují, jak to mluví, myslí, tak se to prostě tvoří. Takže dobrou noc a mějte se moc hezky. Naschledanou.